Nejznámější a nejrozšířenější český nápoj, pivo, si v Třeboni vařili už v polovině 14. století augustiánští řeholníci. Určitě by jim chutnal i dnešní regent. Jen málo kdo asi tuší, že třeboňský pivovar je jedním z nejstarších na světě. Městský urbář o něm píše už v roce 1379. Možná ani nevíte, že jeho nádvořím vede 49. rovnoběžka. Od roku 2000 tu akciová společnost Bohemia Regent vaří tradičními technologiemi ze žateckého chmele a z českého sladu typická česká piva v rozmanitém sortimentu. A to od piv výčepních, přes ležáky, po speciály, ale i piva nealkoholická či ochucená. Ta všechna spodním kvašením. Mimo to zkouší i svrchní kvašení v podobě piva Žitného. Regent, což je obchodní název inspirovaný historickou postavou stavitele rybníku Jakuba Krčína, putuje z jihočeské Třeboně do řady evropských zemí. Zájem o něj je na bílední, vždyť z pivních soutěží a přehlídek si pravidelně odváží řadu ocenění. Ochranná známka Bohemia Regent je zaregistrována ve 40 zemích. Během posledních let byl celý areál pivovaru postupně opraven a zpřístupněn veřejnosti. Proto prohlídka s výkladem o vaření piva, spojená s jeho ochutnávkou nebo účast na každoročních pivních slavnostech, nemůže chybět v itineráři žádného návštěvníka Třeboně. Možná by se z komína pivovaru Regent dalo dohlédnout až na komín Šremského. Také v tomto partnerském městě má pivovarnictví dlouholetou tradici. I když to na první pohled nevypadá, je to nejstarší budova v dolnorakouském Šremsu. Pamatuje konec 14. století. Od roku 1838 ho vlastní rodina Trojanů. A vězte, že její kořeny sahají i do jižních Čech. Šremský pivovar patří mezi lokální rakouské pivovary, které kromě běžných piv vaří i zajímavé speciály. Šrems Rogerbier, speciální Žitné pivo, je jeho prestižním výrobkem. Polotmavé pivo s kvasinkovým zákalem seženete nejsnáze v některém supermarketu. Ročně ve Šremsu vystaví, jak se odborně říká, přes 30 000 hektolitrů nepasterovaných piv. A vaří ho nejen z chmele z Mühlfjordlu, ale i z českého Žatce.